Problém je v tom, že i ti romští uprchlíci vyžadují mnohokrát jiný typ ubytování. Ptal jsem se na to třeba paní hejtmanky Peckové a tam je ten požadavek nějaké velkokapacitní zařízení, kde mohou bydlet společně v těch místnostech. Není ta skupina rozdělena, ta skupina je většinou na sebe přímo navázána a podobně, což není úplně jednoduché, ale vláda na to zareagovala a my jsme minulý týden přijali usnesení, kdy správa ubytovacích zařízení vytipovává a poptává nemovitosti, které by splňovaly specifické potřeby. My jsme o tom jednali s romskými neziskovými organizacemi, jednali jsme o tom i s úředníky úřadu vlády, kteří se zabývají problematikou menšin a bylo jasně schváleno, že my jako stát takové nemovitosti seženeme a romský neziskový sektor se o ty lidi tam na těch místech postará. Myslím si, že my tím uspokojíme tu představu, kde by mohli žít, jak by mohli žít a bude to vyhovovat i nějakým jejím životním návykům a zároveň to potom odbřemení i těm krajským asistenčním centrum, která budou vědět, kam mohou uprchlíky, kteří přicházejí z Ukrajiny, mají ukrajinský pas mnohokrát, ale nemluví ukrajinsky, ale třeba jenom maďarsky, ale budou vidět, kam je mohou posílat. Od některých dobrovolníků se dozvídám, že ten přístup k těm evropským uprchlíkům z Ukrajiny je odlišný než od těch etnických. My se pokoušíme o to, a ty instrukce jsou jasné, aby ten přístup byl vždycky napasovaný na ty konkrétní potřeby. Já odmítám jakékoliv rozlišování podle toho, kdo má jakou barvu pleti a podobně. Na druhou stranu si musíme přiznat, že tato skupina má specifické potřeby při ubytovávání. A my se naším vládním nařízením snažíme právě víc říct tomu, abychom takové ubytovací kapacity našli, které splní i ty možnosti, aby tam lidé byli ochotni zůstat.